Gorilí mládě samice Kidživu má za sebou první den života. Já jsem pracovala v lese jako pěstební dělnice a sbírám figurky slonů. Dušan Salfický. Obrany budou vypadat takto. Benák Kolář, Píša Kindl. Odborníci z NASA totiž objevili skoro 200 metrů pod ledem antarktického šelfu tvora podobného garnátovi. V podobných oblastech by přitom podle dosavadních předpokladů neměly žít organismy složitější než mikroby. Dovolte, než začnu moderovat, vyřídit si jednu zcela soukromou věc. Děkuji. A dovolte mi takové krátké prohlášení. Jmenuji se Vláďa Kovář, jsem občanem tohoto státu, jsem na to hrdý, jsem daňový poplatník. S pokorou přijímám to, že budu platit větší daně, protože to je potřeba. S pokorou přijímám to, že ty větší daně za ně dostanu méně peněz, nebo méně prostě poskytnu služeb, tak to řekněme. Od státu. Tak, od státu. Ale rozhodně, pane Moravče, jednu věc si nenechám. Nenechám si srát na hlavu. No. Teď já nevím, jak to tady přemostit k ministru vnitra. With any TV, there's a chance things might go wrong. But if it's live, then the audience see the problems in all their glory. Very annoying for the professional broadcaster who likes it best when things bude severozápadný vietor rýchlosťou do 45 km za hodinu. Prepačte. Prosím ťa, už mi daj pokoj. Dobre, už ma neotravuj, už to mám plné zuby. A som v živom stúpe, ty debil. Prepačte, nasleduje šport. Poďme na šport. Dobré ráno. Našťastie nikto nevolá, takže môžeme ísť na šport. Dobré ráno. Dostala se do problému moje dcera, můj syn. Zavřeli ho, úplně na vině. Vy chcete vědět, kolik dostal? Můžu vám to říct. Nebo moje dcera dostala se úplně někde jinde. Zkazená holka je teďka. Udělali to někdo z ní. Taková slušná to byla. Slušnej kluk to byl. Pane Bože, co si počnu? Mastered this. Did you? Yes. Natáčíte, to jsou už nepověsili tohle šmejda. Hleďte si svýho. Hleďte si svýho a jděte. Proč se má hledět svýho? Pojďte. Proč se má hledět svýho? Co tady vůbec děláte v tom státě? Proč jste neemigrovali do Ruska nebo do toho na Kubu? Váš názor mě nezajímá. A co, no můj... Váš názor mě nezajímá, jděte někam, ano? Co, kam mám jít? Tady pracujeme, omlouvám se. No co natáčíte? Idiota, do televize. Pane šéf, je demokracie, Co? že je demokracie a i komunisté mají právo na názor. A jak to, že jsem tam nemohl já do televize za něj? Co mi na to řeknete? A vy jste tam chtěl v té No chtěl jsem tam jít, no, mě tam nepustili vůbec. A co jste tam chtěl říkat? No, že jsou to čurci, ne, že mají vyset tyhle ty elit, a ne, co tady vůbec... No, Užívat no, vulgarismu. ty máš no, ty, komunisto za vole, skur, vole, šmejde, vole, napálím tě, ty kanále, jeden komunistický prašivej, vole, a vy vy běžte taky pryč, vole, vy nemáte o co fotit, ty, no jen si mi nafoť, pěkně, kanálova. It's Alex. Okay. Come here. Not your fault. Okay? All right. We have a little problem here. There's Rád by som už išiel do vysielania, tu moknem a mám celé vlasy mokré, budem vyzerať ako koko do piče. Kurva, ja mám celý papier zmoknutý a na nič nevidím. To môže moje iba do piče. Václav, ďakujem. Toľko teda náš reportér Václav Bevelagva, ktorý sleduje, aká je situácia na našich cestách. Už skončí? Tak na mě tedy, abych vám zprostředkovala rozhovor s novým prezidentem České republiky, panem Milošem Zemanem. Ovšem stalo se, že o něj je veliký zájem a dává v tuto chvíli rozhovor ještě jinému štábu. Já se zeptám, jak to vypadá. Vteřinku. Když vydržíme posledních pár slov pro slovenskou televizi, už se dostaneme na řadu. A teď už jsme na řadě my, promiňte.
A řeknu vám, paní redaktorko, že plameny mého krku Ještě chvíli vydržíme. tisíckrát zajímavější než pořady jakékoliv televizní stanice. Tak to byla atmosféra z pohledu vítěze voleb. Tu společnou řeč i se svými slovenskými přáteli. Jak bude slavit Miloš Zeman posledních pár slov? Prosím? Jak bude slavit Miloš Zeman dnes? Ale tak víte, já především se těším, že zítra odjedu na Vysočinu a tam si sednu ke krbu se skleničkou vína a podívám se do plamenů a řeknu vám, paní redaktorko, že plameny mého krbu jsou tisíckrát zajímavější než pořady jakékoliv televizní stanice. Děkuji. Tak to byl nový český prezident Miloš Zeman. Hezký večer do Bratislavy. Kdo dělá v noci kurvy a zloději? Já se Pane ani poslanče. mezi jedno nepočítám. Tak pro boha většiny ho dejte pokoj Pane a poslanče, dělejme já vás řádně, volám. tak jak to patří, a ne v no... And here we go. Let's see if we can make it straight. Oh, there it is. Off you go. Thank you very much. Thank you very much. No, you have it. Dry today. Many places, I think, dry for a time, but don't be fooled. There'll already be a scattering of showers. Or you can send a text. Would you like to telephone the number? The telephone number is 01344 No, that's the fax number. 707. That's What did you say? That's the fax number. I said the text. Oh, the text. It's on there. www. No, the text. Они не будут все-таки нет. Поняв, что фоток с мировыми знаменитостями в Инстаграме... 40 секунд до эфира. Оль, пожалуйста, порезче. 35 секунд. Который подъехал чуть ли не к концу презентации, поняв, что к чему, и, так сказать, отметившись... Ты что сделал, Оль? Блядь! Да что у нас значит формовой? Ну, бери свои... Какие 20 секунд до эфира? Оля, вернись! Вернись, Оля, сделай так! Как я ее зажму под рукой? Ты в своем уме вообще? Оля, сделай что-нибудь, блядь! Я не буду так стоять! Я не буду! Я не буду так висеть! Я ничего не знаю, блядь! Грамма в теме. Куда ты сел, мотор? Мотор!